Taťuldo, takže posíláme záznam tady z zahrádky a natočím ti tady stáry, jak je to předělaný, natočím zahrádku, Kima a ten bazén, jo? Takže takhle je tady díra. Nic tady není. Všecko je vykopaný. Tady už je zasazený vinový stromek. Nevím, co to nakonec je. Tady taky, dokonce svou hrádkou by na to nechtěl Kimeček. Tady je Kimeček. Nazdár, nazdár. Tamhle máme mamulku. Jsem upracovaná strašně za celý odpověď. No a tady je Ďura. Takováhle lochna. Půjdu níž, to bylo vidět. Nakonec to má teda 3,60 na šířku. V tom nejhlubším to má asi 60 nebo 70 cm do hloubky. A byla to fůška. Tamhle dole je obrovská hromada bordelu, co jsme z toho vyhrabali. To je hlíny. No a už je to pěkně srovnaný. Teď už na to přijde jenom písek, koberec a může se přivést bazén. Mamka tvrdí na tom, že se musí zpevnit ty okraje, já s ním souhlasím, jenom nevím čím. No, když na to přijdeš, tak nám porad. Čím bychom to mohli vyspravit, protože je to úplně kolmý, tak tam potřebujeme dát nějakou desku, která by se dala zaříznout do toho obloučku a něčím to upevnit na ty hrany. Tak jo, takže posíláme pozdraví z Pískova a mějte se hezky.